7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
vám se nikdy s pyžákem klobouku nechce. Vstávám a zničím. Ale proč? Protože je ráno. Je, já mám ještě noc.
Musíme opadu! Lukáši, ty maturanti tě mají tak rádi, že běda ti, jestli na ně budeš zlej u maturity. Tak si pro tebe dojdu. Dámy a pánové, to jsou maturanti roku 2020, oktáva z Roudnického gymnázia. Jo, a taky to je naše budoucnost. Začneme tancovat, jestli můžu ještě poprosit o velký potlesk pro holčinu, která maturantům se vším pomáhala a jmenuje se Dominika Kacafírková. Zatleskejte jí. Já vám děkuju za pozornost, děkuju, že jste to tady s námi zvládli. V tuhle tu chvíli se samozřejmě bude kalit, pařit s kapelou až do 2 do rána. Akorát taková drobná informace pro rodiče.